Holku na diskošce zašeptala, že teď a tady to chce. Já se zeptal, co ti myslí přesně, a ona, že prej potom touží děsně. Řekl jsem jí, ať to blíž specifikuje, pro tenhle input příliš outputuje. Ona mě chytla svojí vlhkou dlaní, já prej se neptám a jdu rychle za ní. La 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 očí se teď na nás dívá, hlavou se mi honí deskriptíva. Asi se mě venku v tichu zeptá, jestli bych jí puštěl svoje skrypta. Tak to máš teda holka pěknej smůlok, soudní řešení domácích úloh. A přece nechtěla bys připravit se o pocit, když správně dosadíš do rovnice. Potkal jsem holku na disku, obličej měla na misku.